Strana 61, cvičení 3, přečteme si zadání. Odpovězte na otázky. Je 27. prosince za A, kolik dní chybí do 31. prosince? Tak to si ukážu nejdříve na takové nějaké časové ose. Takže je 27. prosince kolik chybí do 31. Takže ještě 28., 29., 30., 31. prosince. 1, 2, 3, 4. Já tvrdím 4, ale to jsem udělal takhle. Na té časové ose dalo by se to vypočítat? Asi ano, když bych vlastně to vypočítal jako rozdíl. Od toho 31. bych odečetl ten datum, který je 31 minus 27, takže 31 minus 20 je 11, minus 7, ano, to se rovná 4. Takže i takhle by se to dalo spočítat. Já už přemýšlím o tom dalším. Kolik dní chybí do 1. ledna? Takže 31. prosinec, to je poslední den, prosince i roku a 1. ledna to je takhle, takže to je vlastně o jeden den víc. 4 do konce prosince a ještě jeden navrh, takže 4 plus 1 rovná se 5. Kolik dní chybí do 31. ledna? Takže 31. ledna je tady. No, takže jak bychom to vypočítali? Asi trošku to rozložíme do konce prosince a potom ten leden. Takže do konce prosince to jsme tady vypočítali 4 dny. No a tohle to je celý leden do 31., takže to je 31. Takže 31 plus 4 rovná se 35. Tak, to jsem zvědavý. Asi ano. Je 1. července. Kolik dní chybí do. 30. července takže si tady udělám zase jakou časovou osu je 1. července a kolik dní chybí do 30. července no tak to udělám jako jsem to udělal tady od toho požadovaného datumu odečtu kolikátého je takže 31 minus 1 rovná se 30 takže za 30 dní Kolik dní chybí do 1. srpna? No, srpen, to je následující měsíc po červenci a červenec má 31 dní, takže 31. červenec je poslední v měsíci, takže to je ten následující den, takže je to o ten jeden den víc. Takže těch 30, co bylo tady, a ještě ten jeden, takže 31. No. A kolik dní chybí do 1. září? Červenec, potom celý srpen, ten má také 31 dní, a ještě 1. září k tomu. Takže hm, tohle to je. Červenec, kolik chybí do 31. celý srpen, ten má 31, a ještě jeden den do. 1. září. Takže 30 plus 31, to je 61 a ještě jeden den 62. Takže vlastně to je období celých prázdnin. Ano, celé prázdniny trvají 62 dní. Teďka teda musím se podívat na řešení. Ano, mám to všechno správné. Teda dopočítat ty dny, to není žádná legrace, protože já si vždycky musím uvědomit, kolik ten Jednotlivý měsíc má dny a teprve potom to mu, mu, mohu počítat. No, zkuste si to i s jinými datumy. Je to docela zajímavé.